Splnil pracovní povinnosti na RZ-ách, tak jde teprve teď. Příprava je náročná, jako každý jiný ročník. Tohle je teda bohužel, nebo bohudík první ročník, doufáme, že se bude opakovat. Potornická samozřejmě, která bude následovat, tak to je úplně jiný level. Tam už máme zkušenosti, ale tady je to trošku náročné. Thank you.